Krásný dobrý den, dámy a pánové, já vás po poměrně dlouhé době vítám u vlogu. Teď je zhruba 11:30 a vy jste viděli nějaké ilustrační záběry z mého rána, z toho, že se mi dneska moc nechtělo vstávat, z toho, že jsem snídala, učila se cestou do školy a pak měla stáž na hematologii, respektive vlastně spíš hematoonkologii, kde jsem teď 2 týdny. A teď bych teoreticky ještě měla mít nějaké přednášky, ale mám kontrolu u lékařky, takže jsem musela odjet dřív. Nicméně dám vám tady nějaký ilustrační záběr z toho, co se může probírat na hematologii, abyste měli představu. No a tak nějak mi to vyšlo tak, že jsem potřebovala odejít z té školy, abych pak neodcházela uprostřed přednášky. Nicméně jsem tady brzo. A tak tady sedím u takové vyhlídky v malém parčíku někde v Kobylisích. A říkala jsem si, že vás pozdravím, že vám popovídám trošičku co a jak. A dneska mám ten den hrozně nabitý od rána do večera. Je to takové, že jezdím tam a sem a sem a tam. Ale aspoň je po hodně dlouhé době takový, bych řekla, produktivní a optimistický, protože jsem upřímně teď měla hodně náročné životní období a mám v plánu o tom vydat jedno video, nevím, jestli vyšlo před tímhle nebo až po něm, protože jsem se chtěla trochu pověnovat tomu, jak to prostě je s duševním zdravím, že někdy jde dolů a někdy jde nahoru a to moje bylo hodně dole a vlastně to ovlivnilo i moje studium, což je ten hlavní důvod, proč to chci řešit tady. Já jsem chyběla, vlastně jednu celou stáž jsem zameškala 14-denní, protože jsem prostě nebyla schopná se zvednout z postele a nebylo to z toho důvodu, že by mi bylo špatně fyzicky, ač ono to fyzické zdraví jde pak ruku v ruce s tím psychickým, ale prostě jsem psychicky na tom nebyla dobře v tu dobu a budu to teď muset dohánět, budu to muset řešit a je to takové jedno velké téma. A teď jsem vlastně ve fázi toho, že je mi psychicky lépe, naopak jsem spíš motivovaná zase se do toho života pustit, protože já vím, že to bude znít zvláštně, ale mě ta škola fakt nabíjí určitou energií, nabíjí mě pocitem smyslu, že jsem si vybrala dobře a ve chvíli, kdy mě moje zdraví omezuje jakoby čehokoliv jiného, kromě té školy, tak dejme tomu, že se s tím nějak dokážu poprat a jsem na to zvyklá, ale ve chvíli, kdy mi to pak zabrání i chodit do školy, tak to je průšvih. Já vždycky říkám, že jsem jedna z mála mediček, u kterých studium medicíny depresi nespůsobuje, nýbrž léčí. A ono se tak prostě je, mě to fakt jako motivuje a ta škola mě baví a jsem extrémně vděčná za to, že ji můžu studovat, protože i kvůli tomu fyzickému zdraví to jednu dobu poprváku úplně nevypadalo, že bych mohla studovat dál. Takže na to, že už jsem prostě jako přes 5 let na té fakultě a zatím se všechno dařilo, to je pro mě takový jako malý zázrak a nesmírně si toho vážím. A teď jsem o to na chviličku přišla, takže teď jsem zase ráda, že jsem novou stáž zahájila. Ta hematologie je jedna z těch interních záležitostí, která mě určitě baví víc. Nicméně, kdo jste se někdy museli učit lymfomy a nějak jako víc do hloubky tyhle ty hematologické věci, tak víte, že to není úplně legrace, takže je to takové jako hodně učení, hodně z těch věcí už vlastně bych měla umět, ale samozřejmě jsem je zapomněla, ale užívám si to, že nějakou stáž mám a teď zrovna si třeba užívám to, že tady takhle, nevím kolik toho vidíte, ale že tam je taková jako hezká zahrádka a tady takhle je výhled, nevím na kterou část Prahy, já jsem náplava, já jsem tady přistěhovalec, takže mám právo některé části neznat, ač občas mám pocit, že se v Praze vyznám víc než rodilí Pražáci, ale o tom někdy jindy. Takže teď mám tady hodinku na to, abych si asi pustila písničky do uší. Já pak mám ještě vyhrazenou dobu na nějakou práci, ale říkala jsem si, že tady asi dneska pracovat nebudu a že spíš si užiju teď a tady a nějaký ten klid v rámci zachování duševního zdraví, no. Respektive zachování, spíš znovu objevování. No a jinak ještě v té škole jsem vlastně chtěla zmínit, počkejte, já si sednu asi trošku nějak jinak.
Co se té školy týká dnešní, tak jsem chtěla zmínit, že jsem měla za úkol prezentovat pacienta na velké vizitě. To bývá taková ta vizita, kde je přednosta kliniky, primář a všichni tihle lidé, kteří rádi mediky a mladé lékaře zkouší a cepují. A přežila jsem to, v zásadě něco jsem odpovídala správně, něco špatně. Řekla bych, že je to jako dobrá škola na to, co přijde, protože já v zásadě zcela určitě půjdu potom po škole nějakým interním směrem. To vzdělávání lékařů probíhá tak, že nejdřív musíte udělat takzvaný kmen, což dřív byla první atestace. A ty kmeny jsou takové jako obecnější základy určitých oborů a jeden z těch kmenů je třeba kmen interní, kterým já určitě půjdu. To, co se bude dít potom, to se uvidí. Ale takže vlastně jako pro mě je cepování na interně pozitivní, protože mě to stejně zanedlouho ve práci čeká, ale tak jako člověk z toho má nervy vždycky, že jo, takže toť dnešní dopolední stáž a asi se vám teda ozvu po kontrole u paní doktorky a uvidíme, co ještě dnešek přinese hezkého, nebo nehezkého, ale já jsem teď v nastavení, že přinese hlavně hezké, protože toho špatného už bylo dost, takže. Teď jsem akorát měla oběd v Loving Hut, fakt doporučuji jejich tofu omeletu, to je moje oblíbená věc a obecně to tu mám ráda, protože tu mají napsáno složení všech jídel, včetně všech surovin, což je pro alergika prostě dobrý. Tak teď je po obědě a čeká mě hodina psychoterapie, na kterou chodím jednou týdně, abych byla spokojenějším člověkem a v zásadě i klidnějším a lepším studentem, poté mu lékařem a no, pak se vám asi zase ozvu po tom, co bude. Většinou chvíli po terapii potřebuju trochu jako vydechnout, neřešit povinnosti, ale dneska mě ještě pořád toho čeká hodně a to jsou teď 2 hodiny. Taková menší změna plánu, jsem narychlo doma, protože původně jsem měla v plánu teď 2 hodiny sedět v kavárně, tam pracovat na počítači, ale zjistila jsem, že se potřebuju převléct, protože je mi zima. Zjistila jsem, že jsem si nevzala powerbanku a že mám skoro vybitý telefon, který ještě potřebuju a nechtěla se mi tahat školní batoh, takže jsem si ho přišla vyměnit za malou kabelku. A mám teď doma 25 minut tady na to všechno. Udělala jsem si k tomu černý čaj, protože doufám, že bude aspoň trochu silný. Nemůžu teď kvůli svým trávicím obtížím kafe, které jako nikdy nepiju tolik, ale prostě v tuhle chvíli by se hodilo. Bohužel nemůžu ani svoji milovanou Coca-Colu a dneska je ten nejšetivější, nejmlhavější, nejúnavnější den z těch všech dnů, co v poslední době byly. A na to, že nejsou ani 4, tak už bych to zabalila a šla spát dávno. Takže budu doufat, že aspoň trochu pomůže černý čaj. A potom mám schůzku s kamarádkou, se kterou jdeme na bohoslužbu pro zdravotníky, o tom vám ještě něco povím. A potom večer, já nevím, jestli jdeme na večeři, nebo jestli jdeme jenom na nějaký čaj a pokec, ale strávím večer s ní a to bude konec mého dnešního vyčerpávajícího dne. Jestli se ptáte, kde tam je učení, tak učení bylo ráno cestou v tramvaji, odpoledne v metru a v tramvaji a teď v tramvaji, ale jinak to dneska úplně studijní den není. S tou prací jsem tak jako hodinku chtěla pracovat na tom počítači, hodinu se učit, tak hold buď to doženu večer, anebo se na to dneska vykašlu a doženu to někde jinde, to je celkem jako přirozený vývoj věcí a tak nějak to v životě funguje, takže se tím úplně extra nestresuju. Jsem teď dorazila domů. Zítra jsou dušičky a tak jsme dneska s kamarádkou byli na mši, která byla vlastně věnovaná zesnulým zdravotníkům, podpoře zdravotníků obecně. Bylo to v kostele u Apolináře. No a pak jsme byli ve vinárně, kde jsem měla horkou čokoládu a na pivo. A několik hodin jsme si povídali, bylo to velmi fajn a
Zároveň velmi vyčerpávající, protože na mě prostě prostředí, kde je hluk, alkohol a vydýcháno a tak jako fyzicky náročné. A vlastně jsem chtěla říct, že dnešek se zdá jako ten ideální youtuberský den, kdy člověk pořád něco dělá, je produktivní, ale já jsem v současné době se svým zdravím na tom tak, že si můžu dovolit mít jeden takovýhle den za týden, ale po zbytek těch dnů zvládnu dojet do školy, zvládnu absolvovat tu výuku a potom jedu domů a zbytek dne už jsem doma a odpočívám. A o víkendech taky nic nedělám, takže je to za cenu toho, že pak jako produktivní ani aktivní nejsem. Pracuju na počítači, učím se to, jo, ale všechno vlastně z postele. Ale jsem jako vděčná, že tenhle den vlastně absolvovat můžu, protože mě to nabíjí určitým smyslem normálnosti a tak, no, teď si ohřívám vývar, který jsem dělala včera, budu mít polévku k večeři, potom půjdu do vany, protože to je ideální závěr dne a pak už asi půjdu spát. Mám chuť upravovat tenhle vlog, protože relaxuju u upravování videí svých někdy, ale jsem dost unavená, takže bych to asi měla nechat na zítra, tak uvidíme. Ráda jsem si v úvozovkách s vámi, ve skutečnosti se svým foťákem, zase popovídala a ty vlogy chci dělat víc, protože mě baví. Co bude s ostatními videi, teď úplně nevím. Není to moje priorita je moje duševní i fyzické zdraví, ale zároveň jsem ráda s vámi v kontaktu a proto jsem se rozhodla ten dnešní den natočit. Mějte se fajn, doufám, že zůstáváte šťastní. A no, teď vše. Já jsem chtěla mít nějakou hlubokou myšlenku, otázku na vás, co byste jako mi mohli napsat do komentáře, ale nevím, něco mi tam napište hezkého, mějte se fajn.